Krásný den s Lenkou se mnou ve studiu už je režisér Matěj Balcer, já tě zdravím, ahoj. Ahoj. Jsi tady po druhé, ale teď se budeme bavit o nové věci a to je Panský klub, film, který půjde 2. června do kin. Těšíš se, máš trému? Těším se a mám velkou trému. <laughs> a musíme pro naše posluchače připomenout, že to je vlastně upravený scénář z divadelní verze. No, ono to z té hry jakoby vychází, ale je to značně rozšířený, protože ten film umožňuje samozřejmě ukazovat daleko víc věcí než v jednotlivých obrazech na divadle, takže tam vznikly nové postavy, o kterých se třeba jenom v divadle mluví, anebo úplně nové postavy, které vůbec nebyly. Ale to gro těch rychlých výměn na terapiích, kde eroticky závislí muži se snaží vypovídat ze své nevěry a které vede terapeutka Linda, tak jsou často z velké části přepisem té hry. Takže to tak jako, že by to nemělo zklamat divadelního diváka a zároveň by to mělo přinést něco nového. Já jsem viděla obě verze, divadelní i filmovou. Oba ty scénáře si napsal, ty bylo tam několik verzí. A zajímá mě, jak moc se liší to divadlo od toho filmu. Co si musel předělávat, aby to fungovalo? No já jsem původně z důvodu asi lenosti jenom překlopil to divadlo jakoby do filmového scénáře. Myslel jsem si teda, že to je filmový scénář a můj dramaturg Ivo Trajkov mě vyvedl z omilu a říkal mi, že to nefunguje, že tam je téměř jako nulová filmová řeč a já jsem mu pak musel dát zapravdu, pravdu, že vyřešíte vlastně, ona je to taková šablona pro diváky nebo posluchače, to může znít složitě, ale je to jednoduchý. Ensemble vlastně, kde pět bizárů se hádá nad nějakým tématem a na divadle to funguje, protože jste tam mm -hmm. s nima. Ale řeší i obecné otázky o nevěře a tak. A v momentě, kdy tohle dáte do filmu, tak vy tu pozornost ztratíte, protože ta věc, a je to popisné vlastně. Je to popisné a vlastně ta věc se neděje v přímém přenosu nebo v přímém dění, protože oni řeší témata, které se tam třeba zrovna nedějí fyzicky. Takže to nefunguje. Tak my jsme potřebovali tyhle věci eliminovat a ty situace vytvořit tak, aby ty postavy se do nich dostávaly, což není skrze povídání, ale skrze to, že to žijou. A to byl hlavní vlastně cíl přepisu na ten film. A jak ti vůbec napadlo přepsat divadelní hru do filmu? Byl to od začátku záměr? On to byl od začátku záměr, takový kalkul, využít odvahy Honzy Hrušinského A po úspěchu už je tady zase. Jsem tak vystrčil růžky a dal mu tenhle text s tím, že jsem chtěl, o tom jsme se i minule bavili, že producenti nechápou můj humor nebo nechápali a říkali mi, že ty věci nejsou vtipný. A já jsem říkal, ale oni jsou vtipný. A nikdo mi to nevěřil, tak jsem říkal, jak jim to dokážu. No prostě tak, že je pozvu do divadla, ať mi to řeknou znova. A to se stalo. Oni přišli. Přišel Martin Hulovec z punk filmu a hned řekl, že do toho jde. Takže to hmm. zabralo a vlastně tady tato věc se podařila, tohle riziko. A vlastně Honza když viděl tu hru hotovou v Rušinské, tak řekl to samý a i divadlo se vlastně přidalo a stalo se koproducentem filmu taky. Což mi hrozně ulehčilo vlastně tu startovní pozici, že jsem měl jak producenta, tak jednoho koproducenta a zbytek jsme zajistili v Demo Pictures u nás. No a přidala se televize Prima a bylo hotovo. Se mnou je Matěj Balcar a zajímá mě, pro naše posluchače to je vlastně tvůj první velký film, který jde do kin. Takže si vlastně debitant, i když máš nějaké zkušenosti. Ano. Co to pro tebe znamená objevovat se mezi takovými bardy, jako je Bolek, Polívka, Milan Steinler a tak dále? No. A říkat jim, co mají dělat, jak to mají hrát. Já jsem měl to štěstí, že jsem jich mnoho potkal na divadle už předtím, takže jsem se s nima znal a třeba uh, s Milanem, když jsme šli na to natáčení, tak já jsem ho měl za kamaráda, což bylo fajn. U Bolka Polívky tam zase je velká výhoda, že on je hrozně fajn člověk a strašně milej a nedává vám najevo vůbec, jako, že by byl něco víc, což je super. Takže to bylo úplně bez problému a pak další přírůstek byl Jirka Mádl a ten můj vrstevník a je hrozně fajn taky a velmi poctivý herec a fajn člověk, takže... A co režírovat Tchána? No tak to už jsem si taky vyzkoušel vlastně kdysi na divadle, teď jsem si to zapakoval a musím říct, že Uh, si myslím, že to je jedna z jeho velmi, velmi dobrých rolí v tomhle filmu. Že, že, Myslím, že za poslední roky bude jedna z těch velmi výrazných. diváci ho takhle neznají. Můžeme prozradit, co tam hraje? Uh, hraje homosexuálního manažera <laughs> rokové hvězdy. <laughs> Lukyho. <laughs> a pasuje mu to, musím Já uznat. Já myslím, že jo, no. Můžeš posluchačům prozradit, jak se liší to obsazení divadelní a filmové? A proč si ho vlastně změnil částečně? No my jsme tam vlastně od začátku s Honzou chtěli překlopit to divadelní obsazení, protože uh, ono mnoho těch hlášek, nebo teď já to nazývám hláškem, uvidíme, jak se to chytí, ale co se osvědčili v divadle, tak třeba vzniklo tím, že já jsem ji měl částečně napsanou, ale to gro, vlastně ten zlatý grál z toho dělali až herci. Že příklad uh, takový za všechny, Zdeňkovi Žákovi se, jsem tam napsal... Uh, tak třeba je to tím, třeba má stará druhou mízu. A Martin Leták se ptá: to mají ženský taky, a on říká: jo. A tohle bylo v textu. A on přidal uh, si při zkoušení, uh, třeba má stará druhou mízu. Ženský to mají taky. Jo, já znal jednu a tam měla dvě mízy za sebou. A to bylo <laughs> tak dobrý v ten moment, že jsme to tam připsali. A představa, že tyhle herce o ty role hmm. připravíte, je hrozná. A my jsme našli takový kompromis, že jsme dvě role museli pustit pro jakoby komerčně silný herce, který jsou osvědčený, což byl právě Jirka a, uh, a Bolek. Bolek. Bolek? No a ty další, kteří z toho vypadli, tak dostali náhradní role a nejsou malí úplně, že jsou jako normální kvalitní role a aby jim to nebylo líto a hlavně já jsem tam všechny chtěl, aby ta parta furt v tom byla a předala vlastně to, co se podařilo na divadle, to flow, tak aby svítilo i z toho filmu. Že to není jiný úplně tvar, ale že to je furt ta dobrá parta o těch klucích a o té zmatený holce, která je nemůže ukočírat a vlastně jim to nakonec nějak tak všechno vyjde. A přibyla Patricie Pagáčová a třeba i Nela Boudová, o kterých se na divadle jenom mluví, že existují, ale nejsou tam přítomné. Ano, tam jsou jenom takový tukance vlastně. No. A takže všechny postavy o kterých se mluví, přibyly. A co se týče postavy Honzy Hrušinského, toho manažera, tak ta je úplně nově vytvořená, protože ta na divadle není. Uh, protože on vlastně v lince dějový s tím rockerem Jim Wolfem, který hraje zde někdo žák. A to byla linka, která se nejvíc upravovala pro film, protože uh, už na tom malém prostoru, tam potřebujete rychle, rychle se posouvat přes ty suvky, tak najednou to, co bylo na divadle, nefungovalo. Tak jsme to potřebovali nějakým způsobem posílit. A hlavně na cáska, kterou vezmete na divadle, tak v tom filmu může působit blbě. Hmm. A my jsme zjistili, že my tady vlastně nemáme jako ty prokových star, který by opravdu měl jako tu auru těch amerických těch. A Ivo Trajkov přišel s tím, že nám to nikdo neuvěří, tak proto ta postava nesmí být jakoby původem z Čech, ale musí od někud přijet, aby jako by jsme jí věřili, že tu auru tý rokový star mm. má, protože tady ji nikdo nemá A myslím si, že to funguje, že on prostě chátrající rocker, který se vrátil kariéra v háji a teď si řeší svoje stařecké problémy. No. Se mnou je stále Matěj Balcar. Zveme do kina na nový film Pánský klub. A další postavou je terapeutka Linda. Tu hraje tvoje žena Kristýna Hrušinská. To je nějaká protekce? Není, není to protekce. Ona se, ona se vlastně spolupodílí od začátku na tom a vlastně ona už byla u zrodu toho textu, protože já jsem ji tehdy využíval k psaní ženských dialogů. Já kladl jsem záludné otázky. Ano, kladl jsem záludné otázky a ona se divila, kam tím směřuju. A měli jsme i takový jako drobný konfrontace, proč chlap může a ženská nemůže. A pak jsem jí dal ten text, tak se jí trošku ulevilo. Přesto se stále na mnohem neschodneme, ale myslím si, že, že ona tomu dala hrozně moc a ta role jí vlastně byla psaná na tělo, protože ona tím, jak je taková působí cudně a vlastně ne archetypicky to zní blbě, ale já jsem dneska říkal už známým, že mě připomíná v mnohem v projevu třeba Libušku Šafránkou, že taková jako jemná a nednešní protože dneska je všechno takový rychlý a to, a ona hmm. působí tak jako milé, romanticky a tak. A že to je figura, která se absolutně nehodí k tomu, aby vedla eroticky hmm. závislí. A v ten moment jako mi přišlo jasný, že to musí dělat ona. Protože takovýhle holce se to samozřejmě vymkne a oni si s ní budou, oni si s ní budou dělat legraci, že? No a na divadle to udělala skvěle a film byl pak jasná volba a my tím, že jsme Ona byla, měla poprvé hlavní roli ve filmu, já jsem dělal poprvé režii celovečerního filmu. Tak bylo ještě krásný, že jsme se tak jako vzájemně drželi a že jsme se jakoby spolu umělecky udělali takhle. Takže to není úplná náhoda, že ona tam vytváří takové zdánlivě až prvorepublikové situace. Není, není. To, tak je, to je záměr. Já jsem je chtěl, protože ten film a celá ta látka, už jsme se snažili i na divadle, uh, Ona svádí k tomu, aby to bylo levný, podbízivý a mm. může to být i hodně blbý, vlastně takovýhle materiál. A já jsem si říkal, že v něčem musíme být jako nekompromisní, některé věci tam musí prostě padat a uh, erotoman, cyklista Milan se musí chovat prostě jako idiot a musí říct všechno, co chce, ale aby ta věc nesklouzla k tomu, že taková je. Furt je taková ta postava, ne ta věc, a že to potřebuje značně balancovat. A od toho tam je postava Přemka, který ho tady hraje Bolek na divadle Ruda Šterc. A od toho je tam ta Linda, který vlastně polarizují to a vytváří tu protiváhu těm blbým kecům, který samozřejmě budou lidi bavit asi nejvíc, ale <laughs> <laughs> mám pocit, že tomu přidává jakoby hlubší rozměr a takovou jako eleganci. Čili věřím tomu, na tom divadle se občas může stát, že to uklouzne, protože samozřejmě nevíte, jak se zrovna herci vyspějí, jaký je publikum. A když vám lidi nereagují a herci do toho začnou víc šlapat, tak se opravdu stane, že jsem ten pánský klub viděl třeba jednou, že se mi fakt nelíbil. Mm. A pak je den, kdy je to úplně skvělý. A na tom filmu já mám radost z toho, že je to takhle navždycky. Jestli se to povedlo dobře nebo blbě, to teď, nevím. Věřím tomu, že dobře. Ale to je takový pro mě oddych. Tohle je jediný, co na filmu preferuju nad divadlem, že už vám to nikdo neskazí víc. A nebo a už vám to taky nikdo nevylepší. Ale a na divadle zase hezčí ten proces toho zkoušení, že neřešíte počasí a Jestli se vám nevybila kamera nebo tak. No. Vy jste zvolili, nevím, jestli to byla tvoje iniciativa nebo i distributora, ale premiéra 2. června. A ty docela sleduješ, jaké jsou návštěvnosti českých filmů a tak dále. Myslíš, že začátek června je vhodný pro uvedení filmové premiéry? No, to se uvidí. <laughs> No tohle byla hlavně věc asi Martina Hulovce, hlavního producenta. A oni kluci, i kdybych se spletli náhodou, tak dělali maximum, protože vzhledem ke covidu se se všem strašně hejbalo. A samozřejmě my jsme hledali díru, abychom nešli proti nějakému výraznému titulu, protože potkat se teď s Vyšehradem to nechcete. Litu všechny, kterým se to stalo. A tenhle ten termín vyšel sice klasicky, v tohle období se tolik do kina nechodí, ale my tam máme poměrně malou, asi bych řekl, žánrovou konkurenci českou. Že v té době tam nic nového není. Takže věříme, že to zabere a že sice bude hezky, ale že to lidi přitáhne i tak, že se budou chtít pobavit a že to je zase malinko jiný typ komedie, než na který jsme zvyklí že byť, byť, to může třeba z propagace působit jako tak klasicky, tak úplně není. Ten film si myslím, že je trošku jiný, že má trošku svoji poetiku a je to něco mezi, mezi těma filmama typu Vlastníci a Mimořádná udalost a mezi klasickými filmama jako Ženy v běhu. A tak. Ale není to, není to stejný. Myslím si, že si tam najdou lidi novou poetiku. My jsme ještě stále před tou filmovou premiérou, ale ta divadelní, ta už bych řekla, že docela dlouho v divadle na jezerce tu mohli posluchači vidět. A zajímá mě, jestli se ti někdy stalo, že v publiku byli odborníci, terapeutky, terapeuti, kteří potom za tebou nebo za herci přišli a řekli: No, ale takhle ty terapie neprobíhají. No, stalo se mi, že tam byli psychologové, dokonce tam byl. A je, já mám teď výpadek jména. Ne, ne, nepopudilo ho to. A já jsem mm -hmm. si byl hrozně vědomý, protože přesně tyhle ty skupinové terapie eroticky závislých v Čechách nejsou. A tak jsem si byl vědomý toho, že to je od začátku mírná nadsázka, ale že ona musí v nějakém směru reagovat profesionálně a v nějakém taky ne. A v tom ne, tak to jsem posílil, tím se kreju, že když mi někdo řekne, že to, tak tohle by se nestalo, tak já řeknu, ale ona je blbá, ona to neumí. A to je ten humor, takže já jsem si vlastně tím letím trošku kryl záda sobecky, ale vychází to, protože divák na to hned přistoupí a ty chlapy opravdu jako jsou tam s reálnýma problémama, každý s úplně jiným a taky jsou lehce, neřekl bych, nejsou skarikovaný, ale řekněme třeba některý z nich, jako ten postava toho Milana Steindlera a Gigiho, jsou lehce archetypální figury, jako jeden blbá, druhý prostě rockera. Ale ten vývoj těch postav si myslím, že postupně umožňuje odloupávání těch archetypálních slupek a že se vlastně dostáváte jim do duše. A to si myslím, že je další síla té věci, která to pak odlišuje od takového toho povrchního, že oni dojdou ke znační katarzy i tyhle ty postavy, od kterých by to třeba člověk nečekal. Nikdo, nikdo nečekal. No. To téma nevěry, je stále kontroverzní. Jsou různé názory, a zeptám se teď přímo tebe, jestli v nějaké situaci je nevěra obhajitelná. No, asi asi je, tak záleží na té situaci, ve které, ve které jste. Ale v momentě to tam třeba zažívá ten učitel oni všechny ty situace, co tam jsou, já nějakým způsobem znám. Buď to jsem něco zažil, anebo se to týká některého z mých známých, nebude jmenovat, aby mě nezabili. Ale zrovna on je v situaci, že si vzal ženu, která měla dvě malinký děti, byla rozvedená, pečuje o ně deset let a ona ho vlastně šikanuje nějakým způsobem. Což je tady v tom filmu na to malý prostor, takže je to poměrně tak jako jednoduše nastíněný, ale jednoduchý princip. No a on se najednou dostane pod tlak milý holky, která mu ukazuje, že je vlastně dobrý a je mu jako nezbyde nic jiného, než přijmout, že je doma šikanovaný až do smrti, anebo že zjistí, že může žít i jinak a vlastně nachází postupně klíč k tomu, že se teda dá dohromady s novou ženou a tady ta stará se na ně prostě nemůže zlobit, protože ho sama podváděla, nechovala se k němu dlouhodobě hezky a přitom on se jako by choval hezky a snažil se pomáhat jít s dětma se vším. No a na konci prostě nachází nějakou cestu, aby zůstal v dobrém vztahu s těma dětma, aby je to co nejmí poškodilo. A jsou takové ty situace, kdy se doma třeba rodiče vyloženě hádají. A často je lepší asi pro ty děti, když jsou tohle ušetřený a hledá se nějaký kompromis, aby se jich to co nejméně dotklo. Ono se jich to vždycky dotkne, což je blbý. Ale v, v tenhle moment si to umím představit, že se to stane. No. Na druhou stranu variantou je takovou, takovým standardem, který je společensky přijatelný, že ten nefungující vztah... Je nejprve nutné ukončit a teprve hledat nový vztah. No, je... V tu chvíli tam není prostor pro tu nevěru. No, máš pravdu, no. <laughs> Ale to je takový, asi taková ta lidská slabost lepší vrabec v hrsti, než hlub na střeše. Jestli uh, jsem to neřekl naopak. Ale uh, já si myslím, že to je slabost toho člověka, že se potřebuje nějak. Že to je třeba náhlé po, náhlý podlehnutí, si myslím, že proto se to stává. Jo. Že ten člověk je frustrovaný, třeba si to ani nechce přiznat, že je, a pak najednou to cvakne a je problém, jo. A o tomhle se polemizuje mimochodem v pánském klubu, kde se říká, že většina mužů je schopna spíše nevěry, protože to umějí oddělit, to tam říká Milan, a už jen větší procento, neříkám, že všechny, když tu nevěru podstoupí, tak to bývá fatálnější, protože jsou v tom víc emočně angažovaní hmm. a můžou se rychle zamilovat. Ale samozřejmě jsou i případy, kdy to je naopak. Jsme ve finále. Pojďme ještě od filmu Naskok do divadla, protože vím, že 25. března si měl další divadelní premiéru Občan první jakosti. Tam máš i nápěnky na to, že by mohl vzniknout filmový scénář, a do toho vím, že na podzim by měla být další divadelní premiéra s Petrou Horvátovou, pokud se nemýlím. Ano, ano. Uh, tak Občan první jakosti, ten byl teď odpremiérovaný a je to taková, já to nazývám, Třeskutou komedii, protože je to opravdu o nás a o demokracii. A původně jsem myslel, že to bude spíš řachačka s nějakým drobným přesahem, kde se zase pět bizárů hádá v přímém přenosu televizní show o tom, kdo má mít a nemá mít volební právo. myslím, že se tam každý z nás najde. A tím, co se stalo na Ukrajině, tak ono to získalo daleko větší váhu. A Teď to bude možná znít blbě, ale vlastně nám ta situace strašně pomohla ještě v té síle toho vyznění, protože najednou ty věty, kterým jsme se v lednu smáli, tak nabírají strašnou sílu. Hmm. A v březnu to bylo úplně něco jiného, to představení. A bylo to stejně hraný, stejně to. A my jsme vlastně nic nepředělali, s výjimkou toho, že jsme upravili třeba jednu větu, že když se Rusové v roce 1991 vraceli z Ukrajiny zpátky domů, tak když se načas vraceli zpátky hmm. domů. A najednou to představění, že vy se smějete a nevíte, jestli nemáte brečet, což je podle mě strašně cený zážitek. A to je taková věc, co mě baví nejvíc na tom divadle. I vlastně by mě to bavilo ve filmu, že se ve vás melou ty emoce, že nevíte jako co a že ten divák je zmatený, vlastně, jak má reagovat. A to se mi hrozně líbí. A proč znovu uvažuješ o filmu, o filmovém zpracování? No, protože si myslím, že takovýhle film tady vůbec není, hmm. ale jako vůbec. A já jsem před dvěma lety adaptoval hru, teda hru, film italského režiséra Paula Genoveseho na prostý cizinci. Teď je v kinech tady česká verze, známý, neznámý. A Paulo Genoveze byl přímo u nás v divadle, na jezerce seděl vedle mě a koukal na to. A na konci představení mi říkal, že nechápe, čemu se ty lidi mm. tak strašně smějou, že to bere vážně, jako že to je vážná věc. A že to má dvě vysvětli, vysvětlení. První, že jsem genius, a druhá, Druhý, že jsme divní lidi. A já jsem říkal, no, my jsme divní lidi. A mě vám ale to tak bavilo, ta věc. A je to tak strašně chytrý, jako by to téma přesně, kterého se každý týká, že jsem si říkal, já bych chtěl takovýhle film jednou udělat. A jako náš, ne remake, ale náš. A najít takovýhle kontroverzní jako materiál, který bude jak vtipný, tak vlastně silný. A tady ta, to rozdělení společnosti, který se nás týká mm. všech, mně přišlo jako ideální vlastně věc a takhle vznikl Občan první jakosti. A prostě jsem přesvědčený o tom, že to, když se natočí, tak tady druhý takový film není. No a ta podzimní premiéra, abychom byli kompletní, co to, je to hra, bude? To je hra rakouského spisovatele Fogla a jmenuje se to Artur a a je to zase moc pěkná věc e, o dívce 30 letý, která něco zažila, my na začátku nevíme, co, asi nějaký trauma, a o 60 a oni bydlej vedle sebe v pokojích v hotelu. A ten 60 začne tím, že si dělá večeři, e, nebo koupil si luxusní večeři, dobrý víno, a odvedle se ozývá Jimi Hendrix a on se nemůže soustředit a užít si to. Tak tam jde a zjistí, že ta holka se chce zabít. A oni to začne rozmlouvat. No a pozvejí na pokoj a teď tam spolu se baví. No a postupně se zjišťuje, že on je v tom hotelu, v Amsterdamu se to odehrává, protože má rakovinu v posledním stádiu a druhý den je objednaný na eutanázii. A chtěl si užít poslední den se svým nejoblíbenějším vínem a to a ona mu to pokazila. Hmm. A on je teď z pozice toho člověka, který fakt jako jistě umře, rozmluvá, aby se zabila, že to je byl později 30 a že má život před sebou. No a oni mezi sebou začnou budovat krásný vztah. A je to zase, Peťa mě hrozně potěšila, že ona hraje v pánském klubu a tam vlastně my jsme se více seznámili. A ona s tím hned po natáčení za mnou přišla a říká, že na mě hned myslela s tímhle textem. Protože to je zase jako humorný, dojemný a ze života. Hmm. Takže taková moje linka. A já jsem mi říkal, že mi na té věci jedna věc strašně štve. A ona, co, no že jsem to nenapsal já? Protože to je tak hezký. To je strašně hezký, no. Petra Horvátová a kdo? Kdo v, tom bude hrát? Kdo v tom bude hrát? To ještě nesmím říct, protože ah, to nemáme dobře. definitivně potvrzený, dobře, ale dobře. asi brzo se to dozvíme. No a hezká finálová otázka. Mám pocit, že ten rok 2022 je pro tebe velmi úspěšný. Před tebou je filmová premiéra, divadelní premiéra, určitě máš něco v šuplíku, v záloze, další scénáře. Evidentně budeš psát další filmový scénář podle divadelní předlohy. Tak co by si chtěl ještě zvládnout tento nebo příští rok? No, chtěl bych dopsat seriál, který tutláme a který by se měl snad schválit, tak to jsou takové věci, co bych rád. Rád bych dopsal další ještě divadelní hru Mnoho povyku pro like, kterou už mám téměř hotovou, ale teď je takový to období česání. A uh, ještě bych chtěl udělat, máme rozdělanou knížku s mojí babičkou, mm -hmm. uh, která je akademická malířka a mají to být uh, mají to být strašidelný příběhy ze staré Prahy. A ona to ilustruje, jak k tomu mám něco napsat. A zatím jsem ještě nezačal, tak se do toho musím dát. Tak ti držím palce. Mým dnešním hostem byl režisér Matěj Balcar. A zveme Rokina. Díky.